Takže čau, já jsem Lavex a vítám vás u nového videa z hry OMSI 2. Teď byste asi čekali intro, ale nebude, protože tohle je takový smutný lomeno vzpomínkový video, nevím přesně jak to nazvat. Protože se natáčím to 23., to znamená 20. března 2019 a včera v úterý jsem se dozvěděl, že v sobotu bude rozlučka s kloubovými karosami v Karlových Varech, to znamená, že končej. Předem bych vás chtěl upozornit, že tohleto video bude takový prostě nudnější asi, nebude to nic zábavného a nic nahypovaného. Ale chtěl bych vás taky poprosit, abyste to video dokoukali až do konce. V průběhu jízdy, aby to nebyla jenom taková nudná jízda, vám řeknu nějaký takový informace o karlovarských karosách. A prostě tak nějaký technický informace o tomhletom typu vám řeknu. Každopádně my si nejdřív tam nastavíme panely, což je 0.15, 0 a teď si nejsem jistý, jestli to bude 0.2, nebo kolik to bude, nebo 0.1. Každopádně, jo, je to ano, 0.2. Každopádně, jak už jste asi mohli poznat, mám teda karosu B961E, protože to jsou poslední dvě karosy tohoto toho typu, proto nemám bez té verze E. A jsme na mapě Karlovy Vary, že jo, to je jasný. Každopádně ta mapa není úplně zaprceně dobře udělaná, takže pokud by někde třeba se to víc lagovalo, jakože u tržnice se to určitě bude víc sekat, anebo jsem třeba někde vytočil zatáčku, jak se omlouvám, ale ta mapa není úplně zrovna v ideální kvalitě, nebo jak bych to řekl, jako je dobrá, ale není to úplně ono. Tak, každopádně my se zařadíme. Rozsvítíme si, odbrzdíme. Tak a můžeme se dát na cestu, tady vlastně najdeme na nástupní zastávku. Každopádně, jo, teď se na to chce rozjet, že ještě nemáme nafoukáno. Stáhnul jsem si teda Repaint dopravního podniku Karlovy Vary. Ale můžete vidět, že ten Repaint je takový nějaký malinko rozbitej, no, tak za to se taky omlouvám. Ale za to taky nemůžu. A svůj vlastní Repaint se mi teda fakt dělat nechtělo. Tak každopádně ta, koukám, že na první zastávce jsem si najel blbě, že mám kloub vohnutý dozadu. Tím pádem, když by někdo nastupal s posledníma dveřma, anebo před posledníma, tak bych ho neviděl z zrcátku a mohl bych ho tam skřipnout. Tak, já se ještě o minutu posunu čas, ať tady zbytečně nečekáme. Tak, ještě nám tam dojdou nějaký lidi. Tak, můžeme jet. Tak, hned tady ta první zatáčka asi bude takový voříšek, musím říct. Tak. Protože tohle je, musím říct, voříšek pro řidiče i v reálu. Že to je opravdu prudká zatáčka. Takhle, jak ji vidíte, tak je v podstatě i v reálu, no. Tak, co? Ježiš, tady prostě pořád budu jezdit auta. Co obávám, že odsaď jen tak nevědem. Tak, tady dobrý. A tady dlanc ne, tak tady už taky není dobrý. A tady dlanc já už mu tam nevezmu, protože tady taky jede auto. Tak nic. Tak teď je to zase, není to dobrý tam z té strany. Tak já přemýšlím, že to tam asi někomu hod pošlo. Tak tomu taxíkovi to tam pošlo. Protože jinak to bychom tady stáli ještě asi hodně dlouho. Jinak omlouvám se, že kdybyste i třeba chvílema slyšeli třeba nějaký jako psa nebo tak. Co slyšíte asi teď, tak to je můj pes. Ale vzhledem k tomu, že to video prostě natáčím i tak nějak na rychlovku. Tak bohužel jsem prostě si tyhle ty věci nestihl zařídit nebo nezvládl. Každopádně už bychom možná mohli začít s nějakýma těma informacema. Takže první informace asi bude, že v Karlových Varech dohromady jezdilo
autobusů typu karosa B961 a B961E, jich dohromady jezdilo 6 těch kloubových, z toho 4 byly, respektive 2 byly verze E, takhle bych to spíš řekl. A měli vlastně evidenční čísla, začínalo to 375, 375, pak pokračovalo 376, 77, 78, 384 a 386. Tak, my se vyjedeme. Každopádně, teďkom vlastně poslední dva roky už byly v provozu ve Varech karosy pouze 4. Z toho 3 teda byly kloubový, jedna byla v úst evidenčního čísla 378 a 2 384 a 86. Plus ta čtvrtá byla karosa B952E evidenčního čísla 385. Proč říkám byla? Protože ta už taky byla nedávno vyřazená z provozu, to je přesně ten lako, o kterém jsem mluvil. Ta už taky ta byla nedávno vyřazená z provozu, což je asi 2 měsíce zpátky, si myslím. Respektive ona myslím, že ještě je v provozu, že ještě na nějakých výlukách by se objevit mohla. Ale už se asi v pravidelném provozu úplně neobjeví. Tak tady ty lagy jsou ta fakt strašný, to prosím vás omluvte, ale prostě je to mapa Karlovy Vary. Tak, co bych o tom mohl tak říct asi dál? Před týdnem zhruba vyřadili z provozu karosu evidenčního čísla 378, což je ta ještě B961. B961. A to je z toho důvodu, že já si myslím, že pravděpodobně se na ní prostě něco rozbilo a už jim přišlo zbytečný to opravovat, že když jste nepočítali s tím, že prostě už půjdu pryč. Takže prostě už ji vyřadili, protože když se podíváte na seznam /autobusu.cz, tak už je tam napsaný dlouhodobě / definitivně vyřazena. To znamená, že podle mě se rozbila. Ty poslední dvě karosy B961E jsou teda ještě v provozu a pravděpodobně budou v provozu, si myslím, do pátku, sobotu je s nima rozlučka. A pak si myslím, že už je neuvidíme. Pravidelný provozu, možná se někdo odkoupí, tak možná jo, ale u dopravního podniku Karlovy Vary rozhodně ne. Tak tenhle kruháč je to jako dost blbě udělaný. A ještě k tomu ty lagy, no, vidíte sami, co mi to prostě dělá, jo. To je hrůza tohleto. Tak, ty lagy jsou fakt jako strašný a to mám silný počítač. To na celý počítač, na jiných mapách mi to nedělá, prostě tohle ta mapa je fakt strašná. Tak, každopádně už bychom mohli přejít k datům o konkrétních vozech. To znamená, že bychom mohli začít asi tou provozní ještě 300, karosou evidenčního čísla 384. SPZ autobusu je teda 1K70871. Tak a já musím řídit, takže já to tady mám napsaný a nemůžu to úplně číst. Tak, co bych vám o tom řekl dál? Je to teda typ karosa B961E.1970. A teď se musím soustředit na kruháč, takže vám to víc neřeknu. To je fakt strašný lagy tohleto. Tak, to by tam vědu. Já jen, že zjídím jako prase, všem tam vyjíždím a tak, ale ono i v těch lagách se to úplně nedá. A prostě je to taková mapa celá jako dost to. Každopádně ta karosa teda byla vyrobena v roce 2024 a výrobní číslo je 457. Zase strašný lagy a tady zase úplně skoro nemožně vytočitelný kruháč. Tak. Co bych vám o tom řekl zase dál. Každopádně teda v roce, respektive v listopadu,
v říjnu roku 2004 byl dodán karlovarskému dopravnímu podniku, nebo varskému. 12.10.2004 byl zařazena karosa do pravidelného provozu a pak je tady ještě napsaný, že v tom říjnu byla zapůjčena asi jenom na den, nebo na dva, co tady tak vidím, do, to jsou strašné lodiky, do MPK Valsbrich, to znamená do nějakého slovenského města, nějakého slovenského dopravního podniku. Ty lagy jsou fakt strašný. A pokud bychom dnešní jízdu nedojeli až na tu Lidickou, což je konečná druhá, tak se omlouvám, ale ono v těchto těch lagách to asi opravdu nepůjde. No, uvidíme. Kolem té tržnice to asi bude katastrofa. To je prostě s těma pak Karlovy Vary. Tak. Já ještě jsem se rozhodl, že postupem videa, že prostě občas v tom videu budete mít zase strašný skákání, že občas v tom videu budete mít nějaký tak teď už mi to vyhodilo upozornění, že mám pořád po 10 FPS. Budete mít do toho videa daný i nějaký obrázky, nějaký fotky těch autobusů, karosa B961 a E ve Varech. Tak, každopádně bychom se mohli přesunout k vozu evidenčním číslem 386. To je teda zase typ B961E.1970, výrobní číslo 465 a rok výroby 2005. Od začátku, co je v provozu, má na sobě nátěr CVR kresl, což je vlastně v podstatě polepený autobus, celý jenom žlutý. Tak. A teď už bychom se mohli přesunout k těm technickým údajům, který začnu říkat třeba na další zastávce. Ono se mi to teď nějak nechce odbrzdit, to nevím proč, a už. Tak, super. Jedem. Doufám, že už se teď ty lagy snad nějak zlepšej. Tak tohle to předpokládám bude další těžko vytočitelný anebo nevytočitelný kruháč. Tak. Ano, doleva, ta doleva, prava nahoru, šup, šup, šup. Tak. Tak, jedem. Tak, to je takový prudší kopeček. Tak, tamhle můžeme vidět hasičárnu, ta tady opravdu v reálu je. A vedle toho je keramická škola, podle který se teda taky jmenuje ta zastávka. Tak. Ještě jsem chtěl teda říct, to jsem měl říct asi spíš na začátku, ale tak řeknu to teda aspoň teď, že tohleto video určitě vydám jinak, než je normální uploader zvrch, což mám čtvrtek a neděli, normálně vydám videa, a tohleto vydám 23. v sobotu, protože to je právě ta rozlučka s tím autobusama. Tak, teď jsem si buchnul do mikrofonu. Takže nějaký ty technické údaje by byly, že karosa B961 a i verze E, teď to budu říkat obecně pro obě dvě verze, má maximální výkon 213 kW. Byly vyráběny ty verze teda od roku 2001 do roku 2006. Motor je v tom Iveco Cursor F2BE 1682. Tak, to bychom měli nějaký další údaje. Další údaje zase za chvíli. Já bych plánoval rozjet i nějakou sérii, kde budu vůbec jakoby říkat o autobusech takhle nějaký informace. Ale tak zatím... Zatím to nevypadá, myslím si, že do měsíce možná by to mohlo být a být. Tak. Pivovar.
Tady taky opravdu kdysi byl v reálu pivovar. Tady takhle vlevo, vlevo. Já se dneska nějak pletu strany, to je nemožný. Vpravo, jak máte před náma tu ulici, tak doprava tam byl pivovar, který už je dneska nefunkční a napůl rozbořený, nikdo se o to nestará. Tak, další informace bychom měli, že samozřejmě válcejů je v tom 6, to je jasný. Objem to má 7790 cm krychlových a minimální otáčky 2050, což to je jasný, to mají snad všechny karosy, myslím, že všechny ne, to bych asi kecal. Pohotovostní hmotnost je 13 900 kg až 14 400 kg, to je podle vybavení toho vozu, že jo? My už máme plný autobus, nebo co? Ne, nemáme. Tak nic. Já jsem si myslel, že ten pán by nastoupil, no nic. Tak, celková hmotnost autobusu je teda 26 000 kg, to znamená 26 tun, což si myslím, že to je teda dost. Tak a další informace, až zase za chvíli. Zase na další zastávce, což je Elita. Každopádně jízda teda trvá půl hodiny, takže to bude malinko další videjko. A teď si nejsem jistý, jestli v reálu těch půl kolečka taky trvá půl hodiny, anebo díl. No nevím, ale asi tak nějak si myslím, že podobně. Asi jo. Tak já bych v podstatě asi tady ani tu navigaci nemusel mít zapnout, protože to znám. Každopádně teďkon se mi objevila načítací obrazovka OMSI, což to se často děje na této mapě, že se vám objeví prostě obrazovka a začne se to načítat, jako když si načítáte mapu nejdřív. Vy to nevidíte, protože já mám zapnutý snímání jenom okna, ale prostě teď se načítá. Takže musíte počkat a už se to načetlo, skvěle. Takže můžeme pokračovat v jízdě. No a příští zastávka po Elitě je Tržnice a tam se obávám, že se to bude trošičku lagovat asi. No jako tím trošičku jsem myslel trošičku hodně. Tak, tady si takhle zajedeme do zastávky, ta v reálu teda vypadá malinka to jinak. Ta je rozhodně delší. Tak. Další údaje bychom si mohli říct, že samozřejmě to má tři nápravy, to je snad všem jasný. Autobus je dlouhý 17 590 mm, to znamená 17,5 metru. Malinko víc. Šířka je 2,5 metru. To mají hodně autobusů 2,5 metru. A rozvor kol by byl 5600 mm a 6270 mm. Tak. Maximální rychlost autobusu je 70 km. V případě, že je autobus vybaven převodovkou Void D864.3E a nebo 81 km. Počet míst k sezení je 45 a verze E se vyráběla od roku 2003. Tak, tím bychom měli skončený technický údaj tak nějak a ještě jsem si tady připravil pár nějakých rozměrů, ale to si pak budu muset přehodit na další zastávce stránku, abych vám to mohl říkat. Samozřejmě, jak už jste mohli poznat, tak si to samozřejmě všechno nepamatuju, ale něco si tady čtu z papíru. Tak. Máme zelenou, což je super. Tak. No a tady už se to začíná lagovat, to je to, jak jsem říkal, že přijíždíme k té tržnici, no. To je prostě strašný ta mapa v některých ohledech opravdu.
To se omlouvám, ale za to opravdu nemůžu. Za tyhle ty lagy, no, tadyhle už se to skoro nedá jet, jo. Jsem zdavý, jak to dojedem. Tak, já si aspoň zatím při čekání na tom semaforu přehodím stránku. Pokud mi tam teda nepadne šipka, dobrý, nepadlo. Tak. A potom můžeme pokračovat dál. Tak, teď už jedem. No. A tohle to jsou přesně ty lagy, o kterých jsem mluvil, no. To je prostě u té tržnice to bude asi úplně katastrofický a obávám se, jestli to nebudu si muset nějak posunout ten autobus potom přes F4. A taky možná jsem si mohl vypnout asi AIčka, hlavně autobusy. Ale tak halt jsem to neudělal, tak se to laguje ještě víc možná. Tak. Každopádně celá délka autobusu je teda 17 590 mm, to už jsem říkal, a od zadního kola, od zadní nápravy až k zadku autobusu měří 3 365 mm. Takže přes 3,5 metru. Tak a už se to laguje a teď jsme si dali dokonce i smyk. To není dobrý. Tak tady nám jde kolega do lokte 23. A je, už se zase začíná lagovat. Tak to jsem si dal, jestli mi tady pojede odbočit. Tohle to je teda taková spíš challenge, bych řekl, než jízda, jako to projet tu mapu, protože to je opravdu něco šílenýho. Tak, teď by to chtělo trošičku plynu, hodně plynu. Počkat, co to dělá ten autobus? Cože? Proč se dostávám tak do smyku? Viděli jste to? Jsem se dostal úplně do smyku. To je divný. Tak, tady máme kolegu s linkou číslo 5 do sedlace. A už zase skáčem. A skáčem. Tak. Tady zastavujeme teda první hostání, nebo jak bych to řekl, u prvního místa. Tak. Další údaje, nějaký technický, respektive rozměry, máme, že od druhé nápravy k třetí nápravě měří autobus 6270 mm. Tak, jdeme dál. Tak, tady zase začnou asi lagy, co? Tak, tady jdeme doleva. Mně ani ten blinker nejde vyhodit, to jsem to čtyřikrát mačkal, než se zapnul, jak se to laguje. Teď zase, ne, dobrý, nedostal jsem smyk, se divím. Pokrok. To je fakt strašný, tohle ta mapa. Tak, tady nám jde kolega, nestihl jsem ale už zjistit kam. A tady to tam taky jsem nepřečet v té rychlosti a v těch lagách hlavně. Tak, tady nikdo nejde, tak můžeme jet. Tak, tady teď budeme mít kruháč, který je nad řekou. A pak jedeme k nemocnici do takového kopce. S dvěma prudšíma zatáčkama, tak. No a tady se zase prostě nevejdu, že jo? Jasný. Tak tady hlavně nespadnout přes ten plot. Tak, první vjezd, šup, a do kopce. To je teda nějaký trošku moc široký obrubník.
Tak, já jdem. No, to je ten kopec tak prudkej, až nám z toho autobus zpomaluje, což ono to je i v reálu, ne, že by úplně zpomaloval, ale mají tam ty autobusy opravdu velký problém, jako ten kopec věc, hlavně ty kloubový. Fakt jako točí, vytáčí se to tam do vysokých otáček hodně a mají s ním problém. Tak. Tak, tady jsme zajeli za tu tržnici, tak tady už se to tak nelaguje, tak teď už je to docela dobrý. Tak, tady to vezme ty zatáčky. Tak, dvojka do OC variády. Tak, a další údaj o délce autobusu máme, že od první nápravy do k druhé nápravě měří autobus 5600 mm. Tak. Tak, Raidlands. Jsem si sem nejel moc rychle, ale ono i v reálu se sem zajíždí, takhle ta zastávka je fakt takhle dlouhá a zajíždí se taky až na konec. Akorát tady ten som si je ten sloupek moc brzo, v reálu je dost až jakoby dál. Tak se podívám, co nám to jede za kolegu. F3, což je festivalová linka. Tato já by v listopadu úplně nejezdila, dobře. Tak další údaj, máme čas, tak můžu vám něco povídat. Další údaj bychom měli, že od první nápravy až k předku autobusu měří autobus 2355 mm. Když bychom se podívali na autobus zezadu, tak by byl rozvor kol 1790 mm a šířka celá samozřejmě teda 2500 mm, to jsem říkal na začátku. A když bychom se podívali na autobus zepředu, tak by byl rozvor kol 1953 mm a šířka samozřejmě zase 2500 mm. Tak tím jsme asi všechny technické údaje tak nějak vyčerpali. Si myslím, už nemám dál co říkat o těch technických údajích. Takže pojedeme dál. Tak zase, než se to rozjede, dobrý. Jedem. Tak. Doleva. Tady ta v reálu kladnou obrubník není a respektive ten chodník, ale je tady větší kopec. Tak, Havlíčková, to je zastávka na znamení, ale někdo znamí, takže... Takže si zastavíme. Nevím, ten sloupek až tamhle. Zase, já teď pořád asi říkám v reálu je, ale v reálu ten sloupek zase je tak v půlce od tamtý křižovatky sem, rozhodně není až takhle daleko, no. Tak. Jedem. Tak, příští zastávka je Slavie. Pak bude Národní, Gagarinova a Lidická, kde naše konečná. Tak, teď zase asi slyšíte štěkání psa, ale za to jsem se omlouval už na začátku. A, sedloval jsem proč taky. Tak, to by jsem to asi vyjel, co? Ne, nevyjel, on chce, odbočil, akorát neměl blinker. Tak je to dobrý. Tak.
Tak. No, jsem takhle. Zádem. Tak, já to vždy přední dveře zase. No. Přemýšlím, co bych vám ještě dál mohl povídat o těchto vazech. No. Ještě bychom si mohli říct nějakou historii těch vozů B961. Takže vůz, evidenčně čísla 300... Teď se omlouvám, malý technický problémek. Vůz evidenčního čísla 375. S SPZ-kou 1K19516, který má výrobní číslo 358. Ta 385, pardon, je to typ B961.1970 a rok výroby 2002. Ten teda už v Karlových Varech nejezdí od roku 2015, kdy byl vyřazen 22.10. Ale od roku, nebo od prosince roku 2015 jezdí u společnosti Standbus a jezdí tam až do dneška. A ještě bychom si mohli dát takovou doplňující informaci, že zadní dveře tohoto vozu pocházejí z vyřazeného vozu evidenčního čísla 371. Předpokládám, že asi původní karosa s původníma dveřma teda svýma někde bourala, tak jí dali jiný dveře zadní. A nebo se jak rozbili, nebo co ví kdo. Tak. Jdeme dále, zase jdeme na první vjezd. Tak. Tady je to poměrně úzký, teda ta silnice, ale naštěstí se to tady už aspoň nelaguje. Jde to plynule. Tak. Tady máme teda Slávy. Tak, co bychom si řekli o nějakém dalším voze? Teď bychom mohli vybrat třeba vůz evidenčního čísla 378. Takže SPZ tohoto vozu je 1K3-1025. Je to zase typ B961.1970 a má výrobní číslo 420 a byl vyroben v roce 2003. Tento vůz měl naposledy vlastně na sobě mapu na rádio Egrensis, což možná kdo byl ve Varech, nebo kdo žije ve Varech, tak si ho pamatuje právě pod touto reklamou. A byl vyřazen, nebo takhle, byl odstaven 4.2017, jakoby čtvrtý měsíc 2017, a vyřazen v září 2018. A je sešrotován v momentální době, to znamená, prostě je sešrotovaný, ne, že v momentální době. Prostě byl sešrotovaný. Tak, dojedeme na další zastávku. A tam si řekneme něco o autobuse s evidenčním číslem 377. Tak jde nám tady kolega s linkou číslo 3 do Starý Dole. Což je vlastně ta zastávka, kde jsme vyjížděli. Ovšem, on nejede přes zastávky Elite a Pivovar, ale jede přes zastávky Dolní nádrží, Západní a Stadion Závodu míru. Tak. Vůz evidenčního čísla 377 z SPZ 1K3-1026. Výrobní číslo 421, rok výroby 2003, typ zase B961.1970, kdy byl dodán v červnu 2023, odstaven čtvrtý měsíc 2017 a září 2018 byl vyřazen a
U tohoto autobusu koukám, že dokonce ani není sešrotovaný, ale je zde napsáno pouze vyřazen. Tak. Jedeme dále na zastávku Gagarinova. Brzdí moc prudka. Tak a ještě si řekneme teda něco o voze s evidenčním číslem 378, který snad ještě před týdnem jezdil a sám jsem s ním jel. Je to teda SPZ1K3 1027, výrobce Karosa, typ B961-19.1970, výrobní číslo 422 a rok výroby 2003. Byl dodán v červnu 2003 a odstaven v březnu 2019. Má jako popisek odstaven / dlouhodobě vyřazen. To znamená, že jak jsem říkala na začátku, že pravděpodobně se rozbil a už ho prostě neopravujou. Tak, tohle to je naše konečná zastávka. Já jsem stihla akorát krásně říct všechny technické údaje a údaje o všech možných vozech. Karosa B961 a typu E. Tak, ještě počkáme, až se nám vystoupili lidi. Jdeme se na konečnou zastávku. Jedeme má něco kolem 40 minut, tak doufám, že z toho teda dokoukali až sem. A pokud se vám video líbilo, tak můžete dát odběr, ale nechci tady žebrat to žádný lajky, sdílení ani odběry, vzhledem k tomu, že to je takovýhle spojinkový video. A doufám, že příští video už bude zase nějaký veselější a nahypovaný trošičku aspoň. Tak, každopádně my si tady takhle sem zastojíme. Tak, vyzkoušel mi jízdní řád. Všechno je OK, akorát, že to vy samozřejmě nevidíte. Tak, vyřadíme si, zabrdníme si, normálně bychom zajeli za 2 minuty pryč, dál zpátky, ale to už nepojedu. A já se s váma pro dnešek rozloučím. Doufám teda, že se vám video aspoň malinko líbilo, že jste se něco o těch karosách dozvěděli a uvidíme se u dalšího videa. Karosám zdar!